Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Radžníše Pranapaty. A jsme teď v pořadu, ve kterém se můžeme podívat na to, co vás čeká v září roku 2019. Budu vykládat tarotové karty a pana Rohlíčka. Ty jsou dostány na The Game Crafter. Ale než se dostanu k jednotlivým výkladům, tak mi dovolte v rychlosti shrnout novinky. A jednou z nich je, že jsem začal tvořit e-zin, magazín Všechny barvy života na mém webu. A pokud byste chtěli odebírat z něj články, tak si stačí přidat do své čtečky RSS kód, který najdete na mém webu. Další věcí je, že jsem minulý měsíc začal tvořit pro své patrony vícero pořadů. Pokud by někdo z vás chtěl vstoupit do programu Patron, tak je to možné a odkaz naleznete v popisku videa. Tímto bych chtěl poděkovat všem svým dosavadním patronům za jejich trvalou péči, protože bez nich by tento YouTube kanál nemohl fungovat tak, jak funguje. A pak je tu ještě jedna věc. Včera, pokud se díváte na den, na tento pořad v den publikování, jsem přihodil na web nový výklad, který se jmenuje Proč na něj nemůžu přestat myslet. Na mém YouTube kanálu jste mohli vidět tedy speciál a tento výklad si můžete objednat i jako svůj osobní. No a tou poslední starou novinkou je to, že jsem už dal do prodeje knihu Grožňanské mystérium, takže pokud jste terapeut, pracujete s minulými životy a potřebujete nějaký nástroj, tak Grožňanské mystérium může být to pravé ořechové. K této knize jsou také stejnojmenné karty Grožňanské mystérium, přičemž pokud chcete vykládat karty jenom sami sobě, tak pak vám bude stačit tato kniha, protože obsahuje i ty kartičky a je možné si je vystřihnout. Kniha je k dostání na Amazonu. Tak to je z novinek všechno. Než se pustím do výkladů pro jednotlivá znamení, tak mi chodilo pro tentokrát vzít karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se na to, co je společné pro všechna znamení. Tak já si je tu zamíchám. Takže co budeme mít společného v tom měsíci září? Brána do tmy. Taky šoupneme sem. Já se posunu trošku. A brána do tmy. A vy se na ní můžete podívat, já se tadyhle na ní budu ladit. Princip nahoře světlo, což znamená, že po nás se z hůry chce, abychom si ve svém životě uvědomovali světlo. Nehledě na to, co se v našem životě děje. Nehledě na to, jestli stojíte ve tmě, nebo stojíte ve světle. Když budete ve tmě, máte se ladit na světlo uvnitř sebe. Můžete si dělat meditace třeba na plamínek svíčky uvnitř svého nitra a můžete se snažit tu svíčku, aby zářila víc a víc v té vaší tmě. Můžete si představit, že sami jste lucernou, která svítí do tmy a ozařuje vaše kroky. A pokud jste ve světle, tak víc za to světlo děkovat a uvědomovat si, kolik podpory se vám dostává od okolí, třeba energetické podpory, že není úplně samozřejmé, že ji dostáváte, a že není třeba úplně samozřejmé, že vás v okolí nikdo nestrhává dolů a podobně. Takže je to o té kvalitě toho světla v našem životě.
uvědomit si ho a aktivně s ním pracovat. Pokud jste světelní pracovníci, vrátit se ke svým zasvěcením, energetickým naladěním, vytáhnout symboly, oprášit symboly, začít u sebe a oblékat se do těch symbolů, přetahovat je přes sebe, abych si navýšil svoje vibrace, začít je používat v praktickém životě, navyšovat vibrace a teď mi chodí místa, kde žijete, postupovat vlastně od nitra ven postupně, tedy nezačínat od světa a od velkolepých akcí za světový mír a podobně, ale vrátit se jakoby k sobě, začít v sobě to světlo opečovávat, posilovat ho, začít v té své vlastní zahrádce a teprve až, když jsou mé vibrace dostatečně silné, já jsem v tom svém životě ukotvený, tak nechat přelévat ty vlny světla do toho svého okolí, ale nikoliv, pokud není můj život dostatečně prosvětlený, abych své světlo posílal na druhou stranu světa. Samozřejmě záleží na tom, kde ve svém duchovním vývoji stojíte, jak to vy sami cítíte, a nicméně ta informace světlo, to všechno mi to teď tady takhle chodí, takže asi není náhoda, že se teď díváte. Princip dole, připravenost přijímat. To je něco, co už vy sami žijete, anebo už víte, že byste to měli žít. Že to teď není o tom odmítat to, co k vám přichází. Ať už je to dar, který dostáváte, to jsi neměl dělat škodu, nebo ne, ale díky za to. Připravenost přijímat je, že přijmu všechno, co mi přichází darem od druhých lidí, ať už je to skutečný hmotný dar, nebo je to jejich péče, jejich starost. Připravenost přijímat změny ve svém životě, něco v duchu, že svět se mění a my s ním. Připravenost přijímat změny, životní okolnosti, chodí mi i složitost světa. Připravenost přijímat složitost světa, bez toho, aniž bych mu musel nutně porozumět. Připravenost přijímat. Co tam ještě vy cítíte? Mám tam určitě taky něco chodí. To není, že by mě všechno muselo chodit tady. A vám se tam můžou taky otevírat ty vhledy. Nicméně, když začnete posilovat to světlo a začnete být připraveni víc přijímat, začne se ve vás rodit neochota se narodit. Což je zajímavé, že pracujete se světlem a pracujete s tím, abyste přijímali to, co k vám přichází, a přesto se z toho rodí neochota se narodit. Ta neochota se narodit není čistě věcí toho, že byste si nepřáli znovu inkarnovat. A to se dotýká drobných kroků ve vašem životě. Neochota někam vyrazit, neochota něco nového objevit, neochota, ale když tady máme tu neochotu se narodit, tak to ještě neznamená, že je to negativně zabarvené, nebo že je to výtka. Konec konců nás to má přivést k bráně do tmy. Nemá nás to přivést k ještě většímu světlu, k ještě větším zářivějším zítřkům, ale má nás to přivést k tomu, že neochota se narodit může být nevědomá touha něco v životě zakončit. Brána do tmy. Můžeme mít z ní strach, můžeme mít strach z toho, co se před námi otevírá, ale zároveň to může být naše nepřipravenost přijmout konce ve svém životě. Přijmout smrtelnost.
teď se mi vybavuje, že třeba poslední měsíc kolem mě se hodně vyrojilo lidí, kteří prošli velkými zdravotními komplikacemi. Od mozkových příhod po infarkt. Přijmout svoji smrtelnost, protože když přijmu svoji smrtelnost, začnu se vztahovat k sobě trošku jinak. A přestanu se třeba tolik hnát, nebo udělám nějakou změnu ve svém životě. A nebo taky ne. Nebo to taky může být jenom informace, že ji mám prostě přijmout, bez toho, aniž bych musel nutně něco měnit. Tak brána do tmy je otázka, co nám přinese v těch jednotlivých výkladech. Já se na to nebudu vědomě zaměřovat. Tu kartu tam budu mít ale celou dobu položenou, aby nám energeticky zasahovala do těch výkladů. A uvidíme, jestli k tomu ještě přijde nějaké speciální poselství pro každé to znamení. Nezapomeňte, že se na video můžete dívat podle svého slunečního znamení nebo podle měsíčního znamení nebo podle toho, jak vám to přijde. A stejně tak, pokud si chcete pourovnat třeba záležitosti ve své rodině, můžete se podívat na video třeba pro svého syna, abyste pochopili jeho motivace nebo jeho úhel pohledu na to, jak ty věci vidí, jak to má. Abyste si ten svůj rozšířili a třeba ho přijali. Tak to mi tam ještě chodí. Tak. To, že si můžete pořídit svůj výklad v mém e-shopu, to víte. rajnishpranapati.net Stejně tak jako nějaký pěkný dálkový proces nebo online seminář. Takže pokud by někdo chtěl, v popisku videa jsou všechny důležité odkazy. Tak, a já už to nebudu zdržovat a můžeme jít na jednotlivé výklady. Užijte si to. Srdečně zdravím, pany, a vítám vás u vašeho čtení. Já si tady budu chvíli míchat karty a mrkneme se na to, co vás čeká. Úplně první, co mě napadlo, je nějaká číselná blamáž, protože tady máme čtyřku mincí, která se nám trošku tváří jako dvojka mincí. Je to proto, že tady se nám dvě mince rozpouští a následuje jí dvojka holí. To znamená, já vlastně dělám blamáž, že mám méně, než ve skutečnosti mám, a to mě nutí dělat více až do úmoru. Ale to je vaše vnitřní nastavení. S tím jako druzí nemají co dočinění. A je vidět, že vlastně vy si tím omlouváte svůj workoholismus, který už se začíná obracet proti vám a začíná vás dohánět na fyzické rovině. Otázka je, k čemu se chcete dopracovat. Chcete se dohnat jakoby k smrti? Nebo se rozhodnete třeba, protože byste se mohli ještě na chvíli v životě radovat. A vy tady pomyslně zavažujete, co je pro vás výhodnější. Jestli začít život někde jinde, nově, anebo jestli se osvobodit ze stávajících omezení v místě, kde žijete. A
vy to poměřujete časem života, kde zrovna stojí vaše ručičky, jo, jestli mají blíž ke 12 a šmitec, anebo jestli vás čeká celý ten okruh jako novej. Takže tady ta dvojka mečů nám tady skutečně stojí v tom výkladu jako pomyslné hodiny, jo, pomyslné ručičky těch hodin. Na druhé hodině tady máme celkem zdravotních potíží a na té 10., 11. jako nějaké finanční potíže. Ale v každém případě jsou to vaše vnitřní hodiny, proto stojí uprostřed. Jo, jsou to vaše vnitřní hodiny podle toho, jak vám tikají. Takže obzvlášť vy byste si měli trošičku porovnat vztah ke smrti, k umírání a trošku si to v sobě jakoby přerovnat. A říct si, co chcete ještě jakoby dosáhnout v tom životě. Tady nevím proč, u té karty mám dojem, jakože pocit poslední příležitosti k... Mám poslední příležitost ještě tohle udělat a tím se vyvázat z nějakého nedostatku, protože vlastně tu kartu obklopuje nedostatek z obou stran. Tady jak finanční, tak i citový. Mohl jsem uvíznout v místě, kde se mi nedaří jako žít. Možná tam mám moc velké náklady, možná splácím velkou hypotéku možná a doplňte si sami. A teď vlastně mám možnost přeskočit do nového životního období, jenže k tomu potřebuji odvahu, že jo. A taky se mi asi do toho nebude moc chtít, jo, že to bude vyžadovat hodně organizačních schopností, jako já nevím, ku příkladu prodat dům, vyklidit dům, najít si něco nového, začít tam jako od nuly, všechno to vybudovat. Ano, se to lehko řekne, ale pak, když člověk na to není vyladěný, tak co potom, že jo? Takže nedostatek vize by mohl být jako problém, takže spíš tu energii jako směřovat do těch vizí, než do představ, že mám málo. Že si dokážu představit, že mě zablokuje to, že si právě tvrdím, že mám méně, než potřebuju. Přičemž to je ta blamáž, o které jsem hovořil na začátku. Nějak to udělat půjde, ale chce to jako mít pod čepicí, protože tadyhle vítězí intelekt, vítězí tady jako síla vašeho myšlení. Dokážete tím, se mi chce říct, úplně zblbnout to okolí, jo, tou silou svého myšlení. Tím, že zblbnete to okolí, a teď to tady není jako negativně, jo, prostě dokážu využít svého intelektu, dokážu nadchnout druhé lidi pro změnu, dokážu se osvobodit konec konců z nějakého útlaku a nejenom sebe, ale i druhé. A je to věcí mého rozhodnutí. Není to věcí vnějších jako podmínek. Je tady samozřejmě v téhle kartě trošku chyták v tom, že si můžu myslet, že v tom novém místě se mi bude žít lépe, ale co když tomu tak nebude? Jo, je potřeba počítat i s tou variantou, že v novém místě na mě toho napadá ještě daleko víc a já se s tím budu muset poprat. Konec konců je to ale karta cizího města, ona vás jako vysílá pryč, jako do něká... Cizí město je každé město, ve kterém nežijete, jo. Takže to nemusí být jako cizí, jako vzdálené město. Může to být město hned vedle, ale může to být cizí město, že třeba i já nevím. Alexandrie, třeba. A chodíme pod tou kartou zamilování ještě jako vnitřní světy. A také to, že spoustu věcí se tady děje uvnitř mě, rodí se tam všechny ty představy. Plus mi tu chodí, že tu není svázání s tím majetkem, tak jako je to třeba v případě karty ďábel, jo, nebo okovy. A tadyhle vlastně nejsme tak svázáni tím neúspěchem, jak si myslíme. My jsme vlastně osvobozeni od něj. Ono se to tak jako přesouvá do té minulosti. No, vezmu si tady zlatý kartopád, jestli mi ještě skrz něj něco přijde.
Strach ti svazuje ruce. Učiň rozhodnutí. Je jedno, zda to bude špatně. Je to jedno, jak to dopadne, jestli to bude horší nebo lepší. A bude to tvé rozhodnutí. O to jde. Dupej, skákej, spoj se zemí, odevzdej všechny své strachy, zřejmě strachy týkající se financí a finančního zabezpečení. Strach máme všichni, někdo menší, někdo větší. Strach je iluze. Požádej anděli, aby tě vedli. Ano, strach je iluze. Já bych tady oddělil ten strach, který tam může zveličovat nějaké věci, a nechal bych si tam odpovědnost. Tak si to spočítám, propočítám, přijmu nějaký rizika a rozhodnu se. Buď se rozhodnu pro, anebo se rozhodnu proti. Ale to rozhodnutí bude učiněné s důvěrou. Pokud mám něco vědět, tak si požádám anděli, aby mi přinesli nějakou informaci, ať už ve snu, nebo nějakým znamením, ať se mi něco potvrdí, ku příkladu, tak mám to udělat, dejte mi ve snu vědět, jestli jo nebo ne, nebo mi dejte informaci, podle které se mám rozhodnout, zařídit. Dvě možnosti. Dvojka holí, dvojka mečů. Dvě možnosti. Vybírám si tu správnou. Rozhoduju se. Činím rozhodnutí s důvěrou. Vybírám si nakonec to jedno řešení. Ale nakonec to může tu celou situaci obohatit. Přichází trojka kalichů. Tady ještě jedna možnost může přijít. Možná, že ještě jednu variantu jsem opomněl. A chodí mi vám vytáhnout jednu kartu. Trojka holí. Takže ještě tu je nějaká možnost. Vy se musíte rozhlédnout kolem. Ještě je nějaká jedna možnost. Ještě jste něco nezvážili. Možná, že potřebujete chvilinku počkat, aby ještě něco uzrálo a vám s tím se otevřely jako další dveře. Nebo aspoň škulina, škvírka, kterou můžete jako prolítnout. Takže asi tak. Dobře, no tak si chvilinku počkejte a pak už nemeškejte a rozhodněte se. A já se budu těšit příště. Pa, pa.